Filip Havelka byl vyloučen asi nesmyslně, že jo, ten zákrok. Souhlasíš s Pavlem Hoftychem, že to bylo zbytečný, a navíc je to druhé vyloučení po sobě, předtím byl vyloučen Teo Gebreselassie, takže Liberec se pere nejenom, řekněme, se slabším kádrem oproti minulé sezóně, ale i s těmito zbytečnými jako červenými kartami. Jo, ten zákrok nic moc neřešil, spíš nic, a toto není bojovnost, to je zákeřnost a jasná červená karta. A největší trest, že oslabí svůj tým, no, takže ten hráč by si z toho měl vzít určitě ponaučení, protože takovýhle zákroky na hřiště nepatří a to je prostě o zdraví tohle. Patří takové zákroky do klece? Takovýhle. Nebo i tohle je moc i na tebe, jako? Tohle už je dost. Můžeš tohle ale udělat? Ale se tam jako? Zákeřnosti taky různý, no. Někdo píchá očima, píchá prstama do očí různě. Jo. Prostě jsou tam takový fígly mezi žebra, prsty, takový různý. Někdo to využívá, já to moc nedělám, já to neumím. Co se tam jako zásadně nesmí? Píchat prstama do očí? Popy mezi nohy, do zátylku údery a tahat za vlasy. A skočit někomu takhle na kotník, to se může? Jo, to se může. Skočí se na kotník, začne se páčit a v pohodě. Co se nesmí v žuru? Tak co se nesmí, no tak samozřejmě tyhle ty věci, co jsme viděli, tak ty se tam taky nesmí určitě. Tam spíš naopak, co se smí, tam se smí škrtit, páčit ruce. A házet se úplně na záda, to je jediné, co se může. A hlavně u vás se říká, že někoho uškrtíš, a já jsem vždycky žil v domnění, že někoho uškrtíš, jak je mrtvej, ale u vás to tak není, že jo? Tak my ho uspíme. Jo. On vlastně, my když ho škrtíme, tak on má šanci to vzdát, když to nevzdá, tak většinou jakoby usne, no, protože mu tadyhle přiškrtíme, nejde mu krev jakoby do hlavy a jako vypne se. No, takže tak, ten rozhodčí to samozřejmě hned vidí, protože ten soupeř okamžitě jako je volný a padne, tak rozhodčí nás přeruší, je to samozřejmě i pon, vyhrál ten, co škrtil. Jo, a většinou ten soupeř do deseti vteřin třeba je zase na nohou. Jo, jo, jako Petr tohle úplně hltá. Jako. No, jsem z toho úplně hotový, musíš mi to pak ukázat, to zkusím doma na manželku. Možná, jestli bys to na Petrovi nemohl ukázat. Ne, vole. Ne, jenom v náznaku. Jako. Já se těším na chlebíček potom a nic se neděje. Jenom mi to, ukáž mi to, Lukáši, jako jakým způsobem se... Jako... Počká, si stoupnu. Jako mám, no. Radši sedni. Jo, jako. Uškrť ho, normálně ho uškrť. Ale ne, zavři oči brouku. Jako normál, takhle. Malý sako, takže... A ty máš šanci jako, to vzdát. On to odplácá. Nebo odplácá to a je konec. My samozřejmě, jak máme kimono, tak to děláme jako za tohle. Počkej, to je drahý sakovič. No, jako... A tam to pavouka. Ale je to podobný jak kimono, jo? Takže za to se dá taky. To kimono mě teda u vás jako slušně štve, že já v tom nechápu. Vy dokonce musíte být pořád upravení, a jo? Musíme, dřív to nebylo. Dřív, jako, když jsme byli hodně rozhalený, tak nám rozhodčí ukázal, ať se upravíme. Teď už jsou jiný pravidla, že když jenom máme jeden vystrčený ten, okamžitě si to musíme upravit. Když to neupravíme, tak rozhodčí nás poprvé napomene a po druhý nám dá jako žlutou kartičku. Aha. No a v MMA musíte být taky upravené? Tak já třeba, když jdu do klece, tak chci dobře vypadat, já se upravuju před zápasem. Jak se upravuješ? Jako? Ne, tak vezmu si hezký věci na sebe, kdybych náhodou prohrála. A účes? Účes mám copánky, to teďka mi taky posledně zapletala černoška, takže to drží dobře, protože když nejsou ty copánky nějaký drdol, tak se to rozpadá v tom zápase, tam vlastně není pauza na to, aby se... Tahat za vlasy se může, tahat za vlasy? No nemůže, já jsem si myslela, že jo, ale prý ne. Uh-huh. Taky to asi bývalo podle mě. Takže velká příprava na ten souboj vždycky je, jo? Zase taková ne, si dám sram. Já když jsem si tě googloval, tak na mě vyskočil titulek prostě z jednoho rozhovoru, co ještě jako musíš udělat před každým důležitým zápasem, ale nejsme tady... nejsme tady bulvár, tak to nebudu jako dál rozpitvávat. Ale... Já nevím, jak jako... Ty nevíš. Nevím. Tak já to jenom řekl, že musí mít sex před důležitým zápasem. Souhlasím, víc takových žen. Ale je to tak, to je jako... Je to tak, no. Googluji si tvoje jméno, je to tam jasně napsaný. Nadpis, no, rozhovoru. To je pravda, to funguje i před tréninkem, já pak na tom tréninku podám lepší výkon. I před tréninkem? I před tréninkem, když je to tak. Jak dlouho před tím tréninkem? Já jsem to nechtěl teda tady pitvat, ale... to je právě super téma. Jako. Lukin to má prej stejně, ale měsíc jako nemůže, že jo, tam je sám. No, ale tak to je jako hodinu třeba před... Hodinku, půl hodinky. Půl hodinky? Půl hodinka před, ideální. Máš dneska trénink nějaký? Od kolika? Za půl
hodiny. Počkej to. Já jdu odsaď rovnou. Jo, je tady nikdo. Jo, vidíš to. Ty máš hodinu před zápasem sex? To někdy už, hodinu a půl. Jsi v té hale, ne přece? No, to může být v hale, to může být. Jako, ale může to být i ráno. No ale tam je vždycky někdo po ruce, nebo... Jo. Tak oni mají vždycky ty požadavky, ne? Vždycky mají požadavky, co má být v kabině a co má být na stole. Oni mají, no, hele, tak... Ona má mančav, že jo? Tam říká, ne, já byl včera, běž ty. No, ty jo. Jsi věděl? Tušil jsem to, no. Tak. Počkej, trvá to dlouho, když se tam obavíme, trvá to dlouho? Nebo to je rychlovečka nějaká jenom? Díl to musí trvat. Ty vole. Tak je to místo rozcvičky před tím zápasem třeba taky. A dneska plánuješ mít kvalitní trénink? Dneska dám takový průměrnej radši. Stretching jenom takový nějaký. Já jsem se o tom nechtěl vůbec bavit. Na lehčí trénink teda. Ještě, že jsem tady s manželkou, bych jel s Martou do Plzně. A to by bylo něco. No, no to by bylo zlé doma. Vrátím se k tomu fotbalu ještě? A, jako, můžem, no. No ne, ale tak se o tom bavíme, a vy to máte jak, Julius? My fotbalisti a my to potřebujeme nutně furt, takže ale jako... Vy se o nás ví, jako před zápasem, jo? A furt, to je jasný, no. Tak nejhorším si pomůžeš v video, ale... to máte jak? U nás se to neřeší, jako tohleto moc. Vůbec, jako, tak, nevím, tak tam... se soustředíš na ten výkon jako na Žíněnce, ne. Taky jsme tomu tak někdy říkali, Žíněnka. Ne, tak jako... Ne, takže... Nevíš co, o tom... Můžem se furt teda o tom... Ne, já... Konečně, vole, téma, který mě baví. Tak ta, to se vykládá, ta olympiáda, že to trošku je jako takový jako... Ty olympijský vesnice. No, vesnička, že tam se jako klepe se často. Já myslím, že co se stane v olympijské vesnici, zůstane v olympijské vesnici. To je jako ve fotbalové kabině. Dobře. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.